During a Neklan. Zármutek padl na ludskou zemi, jako těžký, tmavý stín na ní ulehl. Nebylo rodu, nebylo dědiny, kdež by neoplakávali několik mrtvých. Všude v hoři a v pláči jí jmenovali Tursko pole, kdež zhynuli nejsilnější, nejudatnější z ludských mužů. Všude jich želeli jejich smrti i toho, že těla jejich zůstala nespálena v poli na pospas zdravcům. Se žalem strach přikvačil. Rozneslať se letem novina, že Čechové vytrhli z Turska, že již přešli po mezí. Odtud šla hrůza po všech župách. Lidé prchali od hranic hloub do země ke hradům, k lesům a vyděšení vypovídali, jak se teď Čechové mstí po všech dědinách. Řečta nebyla planá a nešla jen z ustrašení. To svědčili zadne černavé sloupy a husté mraky požárů, za nocí zlověstné záplavy, jimiž se rděla nebesa. Dědiny hořely, než i nejeden lán hojného obilí sprahl v jezeře plamenů a vítr roznášel dým z něho i čpavý zápach daleko krajinou. A nebylo obrany. Silní zůstali na Tursku. Nepřítel rychle postupoval a zabíral župu za župou. I prosili všude o milost. Žalostivě prosili a vzdávali se pražskému knížeti. Ten všude bořil hrady a v požeh dával. A nejprve Vlastislav hrad, pak jiné i pevné sídlo Vlastislavovo nad Oharkou v Lukách. Syna však Vlastislavova tam nestihl, ale přišli a vyzradili, kde je, že se skrývá v chatrči u staré ženy, dále proti řece ve skalách. I hned tam Neklan poslal své zbrojné. A než uplynuli dva dny, spatřil jediného syna Vlastislavova sirotka mladičkého. Chlapeček zlatých, hebonkých kadeří, jež čekali na slavnost postřižin, byl pětiletý, dítě rozmilé. Když netuše svého neštěstí i nebezpečenství, stanul před otcovým nepřítelem, upřel na něj prostomile své oči jasného pohledu a poklonil se tak, jakž byl naučen. I slitoval se neklan nad ním, nad jeho věkem, osudem i nad sličnou podobou. Ani v lásku mu neskřivil a nevzal ho ani sebou do zajetí. Ve vlasti ho nechal i v samé ludské župě a hrad mu tam dal vystavěti, aby měl vojvodský synek důstojné sídlo. Dragůž slul ten hrad. Pevný však nebyl. Nepschválně jej dal neklan vystavěti na místě přístupném, nezištném, aby se nestal lučanům oporou, kdyby se snad někdy spikli a chtěli se v odpor dáti. Neklan se pak vrátil do Čech a slavně s mnohou kořistí vjel na Pražský hrad tu obětoval hojně oběti, velebě bohy, že mu dali vítězství, že je potřen hrozný nepřítel, na nějž jen se strachem myslíval, jak se probudil za dne, i večer, když na lože ulehl a jenž jako můra kazil mu poklid i spánek. Lučanů hrdé plémě bylo pokořeno a ten, Jenž by nad nimi jednou byl panoval, Zbyslav, synáček Vlastislavův, žil tiše v ústraní na hradě Dragůši. S ním tu přebýval jeho vychovatel, muž cizího rodu, Srbín, jménem Durink, jemuž Vlastislav velmi byl důvěřoval. I neklan mu věřil, a svěřil opět Zbyslava i Dragůž hrad. Minulo léto, přešla jeseň, nastala zima. První po turské bitvě, první po smrti Vlastislavově. Dny se krátily a víc a více se zasmušovaly. A také mysl Durinkova. Neklidný chodil hradem, jako by nikde neměl stání. Zlá myšlenka byla s ním všude jako stín a nedala mu pokoje. Ctižádost a lakota mu ji vnutili. Pořád se mu ozýval vnitřní hlas: Zbav se toho chlapce, zbav! Neklan nemá jistě pokoje, dokud Vlastislavův syn žije. Ukliď toho synka. Ulevíš knížeti a kníže se ti odmění. A hojně, hojně. Tento hrad, jež spravuješ pro chlapce, bude tvůj vlastní. A všechna krajina kolem. Budeš pánem a vladařem. A nejen správcem a sluhou. Učiníš pražskému knížeti vděk, zbavíš-li jej toho chlapce na dobro. Navždy. Tak mu šeptal Bies, tak ho ta krvavá myšlenka mořila ustavičně a nemohli ji zapuditi. Vracela se mu zas a zas a nejvíce, když meškal o samotě. Než často, když i se Zbyslavem seděl na zimních, so, za zimních soubraků při planoucím krbu, chytlo ho náhle zlé myšlení. Chlapec pak žasl, co se děje, že se During tak zamyslel, nebo jinak na něho hledí jeho zelenavé oči spod hustého obočí. Hned se však chlapec upokojil, když vychovatel vytrhnul se z myšlení, pohladil ho po zlatých vlasech, když v Lídně zas na něj promluvil. Tak v Lídně také vyzval jednou z Byslava, aby s ním šel dolů k řece. Že budou rybičky chytat. I vyskočil radostně rozmilý chlapec a v čapce a v kožíšku vyběhl chutěven. Durink, má je zlý úmysl v srdci, vzal bradatici a řekl: Touže vysekají ku ledu, aby mohli na rybky. Zbyslav těše se, poskakoval vedle něho. Šli k řece s tezkou ve sněhu vyšlapanou. Bylo pozdě odpoledne a bylo jasno a mrazivo. Pusto krajinou, ticho u řeky. Nehnutě stály na březích staré vrby, kleny i tmavé košaté olše holých ratolestí. Jen drobonké šišky na nich černaly nebo dole na sněhu jenž se mihotal kmitavým leskem jakoby plný křišťálů. I vysoká uvadlá tráva po břehu, i křoviny bělaly se a svítily blesky sněhových jehliček. Řeka mlčela. Na lesklém, zelenavém jejím ledu bělaly se chumáčky zmrzlého sněhu jako bílé květinky vodní. Sem Zbyslav bujně vběhl, chtěl se k druhému břehu. Stanul však, když vychovatel mu řekl, postoj, až vysekám díru. A sekal. Chlapec zvědavě hleděl na každé seknutí, jak se led rozstřikoval, štípal a pukal, až se pak zamihla voda, až dobře bylo do ní viděti širokým otvorem. Tudurink lahodně pobídl: O panáčku můj, podívej se, hle, jak plovou rybky pod vodou, co jich je, jak se tam hemží. A chlapeček důvěřuje, nic netuše. Po pacholecku sklonil kolena a kleče díval se dychtivě do vody po rybách. A jak se nahnul, jak níže naklonil kadeřavou hlavičku, dostal sekerou do útlého krku. Krev rozlila se po čistém ledu a bělostném sněhu. Durink odhodil sekeru, vytrhl z mošny u pasu nůž a dokonal ohavné dílo. Pak chvátal pryč odtud. V olších, ve stromech počalo se již tmíti, za kmeny plál obzorem červený pruh po zhaslém dní. V tu chvíli teskného soumraku našli lidé na ledu chlapecké tělo bez hlavy. Po čapce, jež stranou sletěla, po kožíšku poznali, že to trup knížecího syna. Strnuli zděsili se a hořce litovali nebohého chlapce. I odnesli jeho tělo na hrad. Tam se však marně zháněli po Durinkovi. Řeklo se jim, že si před chvílí náhledal osedlati koně a že na něm vyjel z hradu. Kam nikomu neřekl a nikdo nevěděl. Na Pražský hrad rovnou zamířil. Když jsem přibyl, seděl kníže Neklan právě v radě slechy. Durink, chtěje především svůj skutek oznámiti, nečekal a vstoupil. Vstoupiv, pozdravil, a když kníže překvapen jeho příchodem jemu pokynul, promluvil hlasem předevšemi býval jsem ludskému vojvodovi věren. Ale tobě, kníže, chci věren být více. Věř tomu a věz, že jediným seknutím sekery toho jsem dovedl, aby ty, kníže, abyste vy všichni bezpečně spali na obě uši na Pamatoval jsem, že kdo chce v domu škody zbíti, nedá jiskře ohněm býti. A tu jiskřičku jsem já předešel, uhasil, abych vás do, od budoucí zkázy zachránil. Rozbaliv uzlík, který pod paží měl, vyňal z bílé rouchy uťatou hlavu chlapcovu, zlatě kadeřavou. Byla ještě jako živá, jediné, že nemluvila. I položil ji na stůl před knížete a lechy a zvolal ukazuje na hlavu: Hle, mstitel krve otcovi, který by vás jednou hubil, leží poražen bez vaší krve. Ten, věřte, kdyby byl došel mužného věku, mnohý z vás a z vašich měl by krvavou hlavu. Zhrozil se kníže, odvrátil tvář. Zhrozili se lechové. Hlasy hněvu, hrůzy, ošklivosti zvučely síní. Až kníže pak povstav, hněvem zarudlí, jiskře očima, prudce k Durinkovi promluvil. Skliď z našich očí svůj dar, nešlechetníče. Komu chtěl posloužit? Mně? Což myslíš, že bych byl nedovedl učiniti to, co jsi ty spáchal? A já bych byl svého nepřítele zhubil. Ale ty jsi zabil svého pána, syna svého dobrodince, nevděčníku. Já ti ho zabíti nekázal, ale aby zhodnostě mě choval ty jsi ho měl stříci a ty jsi takto s ním udělal a ty jsi odměnu očekával. Nuž, udělím ti a věru veliký dar tobě dávám. Věz, ze tří smrtí sobě jednu, jednu zvol, kterou budeš chtít. Buď po hlavě skočíš z vysoké skály, buď sám se oběsíš na kterémkoliv stromě, buď probodneš se vlastním svým mečem. During, jako sníh bledý, vyslechl rozsudek rozhněvaného knížete, pak hlavu sklopiv i zraky, bral se ze síně a třesa se, povzdechl. Běda toho jsem se nenadál. Běda. Ale nikdo ho nelitoval. I odešel During z hradu a oběsil se na jedné vysoké olši, jež stála vedle cesty. Odtud té olši, pokud nebyla poražena, říkali Durinkova olše. Za onoho času rozkládal se na skalkách proti Vyšehradu posvátný starý háj. V šeré jeho hlouby pod krytem mocných stromů stála na omšelém balvanu mračná modla Morany, strašlivé bohyně, jež vodila lidi k věčnému prahu. V šerém tom háji i kolem něho volnou výšinou bylo pole její neúprosné vlády. Početné mohyly trávou zelené zvedaly se tu nad popely mrtvých. Níže na svahu, opodál potoka botiče, nad nímž se splétaly haluze košatých korun, byla menší hrobka, ale vzácnější popely skrývala tu ve stínu šumících stromů, odpočívali ve hrobech kameny obložených pod nasypanou mohylou vojvodové země. Moudrý přemysl, jenž zemi dav zákony a řád, první byl sem uložen. A všichni, jak po něm ze stolce knížecího zemi vládli. Nezamysl, mnata, vojen, v, v křesomysl. Tu pochovali také knížete Neklana, když mu smrtí stichlo srdce. Pak sešli se lechové a starostové rodů v háji u jezerky a zvolili sobě za knížete hosti Víta. vedli jej v hlučném průvodu na Vyšehrad, kdež jej posadili na knížecí stolec a knížecí někdy přemyslovu přemysl čepici na hlavu mu vstavili. Když pak po letech sešel smrtí, uložili ho na dolejší hrobce vedle předků.